Tak Aleši, můžeš udělit. Dobrý podvečer. Tak určitě hra na puku, trošku zrychlit a zpřesnit. A osobní souboje, tak to se můžeme říkat o každém zápase. Nikdy to nebude stoprocentní a vždycky je co zlepšit, takže to jsou věci, na kterých každý hráč musí pracovat dennodenně. Je prestižnější ten zápas zítra s Finama jenom o maličko od toho působení a znalosti hráčů z ligy? To bych asi neřekl, to spíš je otázka na ty, kdo ve Finsku působí díl. Samozřejmě ty kluky asi budu poznávat, ale na mezinárodní scéně je každý zápas prestižní, ať je to zápas se Švédama nebo s Finama, takže na tohle se nějak nehraje ani tady. Není tam žádný hráč, který by si měl nevyřízený účty? Ježiš, to ne. Já jsem nekonfliktní. No, teď jsme najeli na takový lepší období, začalo se nám dařit, začali jsme vyhrávat, takže samozřejmě ta atmosféra je uvolněnější, je to takový příjemnější, než de facto nehrát, hrát jeden zápas za dva týdny, navíc ho prohrát, tak ta atmosféra nebyla úplně optimální, a co by si každý z nás představoval, takže teď to najelo se na tu lepší vlnu a teď včera nám přišla na skupinu zpráva s programem na zbytek soutěže a myslím, že to docela bude náročný, takže teď už to bude jenom zápasy místo tréninku. No. Já jsem poukal, že tam chybí jako poměrně dost zápasů odehrát, jo? Takže fakt budete hrát asi každý druhý den, nebo jak to vychází? Vychází to 3 až 4 zápasy týdně, takže je to poměrně náročný a často jsou to zápasy vlastně back to back, takže o to náročnější to bude. To možná bude lepší, než jenom trénovat. To jsme si užili teď poměrně dost a upřímně nebylo co stát. Připadal jsem si jak někdy v srpnu, kdy jsme trénovali hodinu 30 na ledě a před tréninkem byl off-ice, po tréninku off-ice a pak jsem se cítil úplně vyfluslej, jak psychicky, tak fyzicky, takže upřímně jsem radši za ty zápasy, než za ty tréninky. Už těch tréninků jsme měli dost volných bez těch zápasů, takže je to příjemnější hrát. Bylo to náročné hlavně jakoby na tu psychiku, že vlastně člověk trénuje furt dokola a neví moc, co bude? Všechno se v tom jako promítlo, psychika, pak i to fyzično v tom, to je všechno propojené a občas jsem toho měl jako plný zuby a měl jsem takový spleen doma, že jsem byl takový nerudný na paní i na okolí, takže bylo takový všechno dohromady. Říkám, teď už je to mnohem lepší. Rozehrála se liga, hrajou se zápasy. Jsme na nějaký vítězný šňuře jako tým, takže to ta psychická stránka je mnohem lepší a snazší teď. Z rodinných důvodů je lepší, že se hraje jako. Tak bych to asi neřekl, ale ne, je to rozhodně lepší, nikdo nechce jenom trénovat, každý děláme to vlastně kvůli těm zápasům a proto se vlastně všechno ty věci dělají, takže ty zápasy jsou ta třešínka na dortu a každý hráč vám řekne, že radši hraje, než trénuje. A asi v prosinci se nikdy nestalo, že byste jenom trénovali, že o to by měla být ta sezona v běhu? Jako. No, nezažil jsem to někdy upřímně, že bych jenom trénoval a jednou za dva týdny si na mátkově takhle letmo vystřelil, jako že pojedu na zápas, takže bylo to náročný, ale potkalo to všechny, celou ligu, nebylo to jednoduchý, ale nějak jsme to zvládli a teď už nastane to období, kdy už prostě jde do tuhýho a fakt teď zrovna nám třeba zbývá 30 zápasů dokonce a je to hrozně našlehaný ten program. A ještě 2-3 slova k životu v Tampere.
Stačí jedno, paráda. Paráda ve všech směrech, nebo třeba to ještě před při očekávání. Oni vlastně všichni, kdo kdy ve Finsku byli, tak jako chválí atmosféru lidí v klidu a tak dále a tak dále. Tak jestli to třeba ještě i přečilo to očekávání. No, já už jsem párkrát ve Finsku byl, takže já jsem věděl tak nějak, co mě čeká, ale určitě jsem byl překvapený. Máme pěkný prostředí okolo baráku vlastně. Máme tam nějakých 200 metrů, je tam jezero, park a je spousta možností, kam jet na procházku a na výlety, takže že bychom se tam úplně nudili, to ne. Takže je to prostředí krásný, navíc teď je to zasypaný sněhem, tak to vypadá ještě líp. Děkuju moc. Není to co. Díky. Ondra Kuchař je přihlášený, tak Ondro, prosím. Mikule, dobrý den. Dobrý den. Ke včerejšku, vy jste byl v obraně páru s Davidem Muselem, což je takový defensivní back, tak užil jste si to, že měl takovou jistotu vzadu a mohl jste si zaútočit, jak vám je vlastně? Upřímně, včera jsme měli dost práce do defenzivy, takže na nějaký útočení už potom nezbylo moc času, ale určitě s Muskou to bylo v pohodě, do defenzivy jsme si myslím, že sehráli spolehlivý zápas a uvidíme, snad zítra se nám to zase podaří. No tak prvotně hrál jsem vpravo místo vlevo, což byla asi ta největší, ale určitě tak u Filipa jsem, vedle Filipa jsem měl trošku jiný povinnosti než tady s Davidem. Tam jsem byl vyloženě spíš, abych byl do té defenzivy, protože víme, jaký Filip je hráč a že je to velmi útočně laděný back, takže tam jsem měl trošku defenzivnější povinnosti, ale ani včera jsem se toho nezřekl a vždycky si chci zakládat na tom, že prostě vycházet z pevné defenzivy a z dobré obrany a potom ta útočná fáze, to přijde samo třeba nebo. Rozumím. Vy už jste asi 4 roky pevnou součástí nároďáku, tak jak je příjemný vlastně ta změna? Zvyknout si na to, že prostě vždycky se tou dobou před turnajem Euroakitu rozezvoní telefon a trenér nároďáku vás. Tak to je vždycky příjemný, to nebudem si, co si nebudem nalhávat, to je vždycky, každýho hráče potěší tohle. Vnímáte to trochu tak, že jste součást nějaký jako nový defenzivní kostry toho nároďáku, že to jak byli dřív hráči jako Kempes, Kuba Jeřábek, Kolář a další, tak že dneska už to jste třeba vy, David Musil, možná další, že jo, Galva z Kuba. Nad tím jsem upřímně nikdy nepřemýšlel, protože máme spoustu backů pořád v KHL, spoustu dobrých backů je i v naší lize, ale teď padla řada zase na mě, nebo ukázali trenéři na mě, já si toho jim vážím a cením si toho a chci odvést maximum pro, abych splatil vlastně tu jejich důvěru, takže upřímně na tu, abych odpověděl na tu otázku, nikdy jsem nad tím takhle nepřemýšlel. No je to hodně o bruslení, je to takový, kdybych srovnal Česko-Finsko, tak v Česku je to taky hodně o taktice a je tam spousta zkušenějších hráčů, kdežto ve Finsku je tam hodně mladých kluků i do 20 let, takže nemají takové zkušenosti a je to takovej hokej hodně nahoru dolů, no. Jo, tak samozřejmě já nehraju třeba přesilovky, od toho jsou tam jiní kluci, ale zase dostal jsem tu důvěru jako první back na oslabení, takže vzal jsem tu roli a snažím se odvádět co nejlepší práci v oslabení a třeba při brání těsných výsledků a vždycky se třeba potom nějak vyskytne ta šance, že jsme v útočním pásmu a padnou z toho goly a já jsem za to jedině rád. Skvělý, děkuji moc. Není za co. Dostal jsem Filipa Krále, no, ale nevím, jestli trenéři už řekli sestavu, to nevím, takže nechci.
Jo, tak dobře, dostal jsem Filipa Krále, no, takhle, takže akorát se prohodili s Davidem. Jo, není za co. Jo, předám.